Center Courtu už je dohráno a budeme tedy pokračovat dalšími zápasy, konkrétně to nechám radši na Jirkovi, že na Center Courtu budeme pokračovat, až přijde rozhodčí, tak budeme vědět, jasně. Každopádně já ještě připomenu speciální nabídku Berylu ve žlutém listu. Obědy budou probíhat podobně jako včera, to znamená, že těšit se můžete na pečenou krkovičku, krůtu nebo nějaké další dobroty z místního grilu. A ještě zmíním nadaci Jakuba Horáčka, které budeme rádi, pokud přispějete. A stejně tak, jako přispěli místní hokejisté z HC Rychnovek nebo třeba místní distrikt Pilsneru, kteří tedy přispěli významnými částkami na podporu pacientů s roztroušenou sklerózou. A budeme velice rádi, pokud i vy hodíte nějakou tu korunu do kasičky, která je připravená u žluté vstupní brány sem do areálu. Tak, kurt číslo 1, skupina C. Spartak Čelákovice, Novočeský Brod. Chci vás po úpravě kurtu samozřejmě, kdybyste byli hodní četá, poprosím. Takže po úpravě kurtu, jak už jsem avizoval, Čelákovice, Český Brod, kurt číslo 1, skupina D. A poprosíme šitové kapce z čety, aby upravili potom kurt číslo 4, děkuji pěkně. A po úpravě kurtu číslo 4, zápas ze skupiny D, Budějovice A, Radovišl. Budějovice A, Radovišl, kurt číslo 4 po úpravě. Číslo 3, skupina B, Slovan Chabařovice, Vsetín A, Slovan Chabařovice, Vsetín A, kurt číslo 3.
případě ve finále meče. Thank you.
Thank you.